A já už zdravím kolegu Martina Hlaváčka. Martine, máme informace o tom, jestli mezi zraněnými byli nějací Češi? Hezký večer. Podle dostupných informací nebyly. Mezi zraněnými je několik lidí, a to z 11 zemí světa. Bohužel neštěstí se nevyhlo také našim sousedům, a to z Německa a Polska. Za oběti se dnes téměř po celém světě držela minuta ticha a Britové uctili bohoslužbou také policistu Palmera. Většina otázek ale směřuje na národnost samotného pachatele. Odpoledne se k útoku přihlásila teroristická organizace Islámský stát. Policie před pár hodinami dokonce odtajnila jméno útočníka. Je jim 52-letý Khalid Masoud, muž s bohatým trestním rejstříkem. Už dříve byl odsouzený za napadení, včetně těžkého ublížení na zdraví, držení útočných zbraní a narušování veřejného pořádku. Rodák z jihovýchodní Anglie ale nezbuzoval žádné podezření z přípravy teroristického útoku. V souvislosti s útoky také britské speciální jednotky v noci na dnešek provedly dokonce několik razí a při nich zadrželi 8 lidí. A tady už jsou slova britské premiérky. Hodnoty, které představuje náš parlament, demokracie, svoboda, lidská práva, vláda zákona, obdivují a respektují všichni svobodní lidé. Proto je terčem těch, kdo tyto hodnoty odmítají. Ale dovolte, abych to řekla jasně, jakýkoliv pokus o porážku těchto hodnot násilím a terorem je odsouzen k neúspěchu.